Dámy a pánové, už tady nějakou dobu ploudím a potřebuji se někam dostat. Co tam je za bedrock? Jdeme se tam kouknout. Doufám, že tam budou nějaké věci. Co to tu je? Kam jsem dělal věci? Proč tady jsou ty dveře? Proč znal objevila ta cedulka, co tam je? Vítej v aréně, stav, aby si přežil. Co to je? Proč mám kreativ? Až tady mám stavět, takže to větě, že mám stavět. A tady půjdu monstra, takže asi vyberu se september. Co tam? Hodky tam. Jdeme se hlednout, že můžeme stavět a spocuj. Aby tady ty monstra byly nějaká. Aspoň se tu vlezla. Nebude to moc velké ani moderní lidi. Takže bude to docela práce. Musí to být fakt na to. Nebo raději je to možná ještě zvětším o pár bloků. To je jedno. Tak jdeme to zvětšit. Jako si třeba zvětšíme. Odsud. Všem se to zvětšit, takže tady trošku a s dalšíma. Tak. Ještě trošku tady s dalšíma. Nebude to jak tak, ale bude to trošku větší. Takže ostatní zadokci dáme pryč a můžeme jít stavět. Ještě rodila a uvyší. Jsou monstra. Jsem to jedno ještě tak, aby jsme mohli to udělat. A musíme to ztalšit. To bude pár bloků. Tak třeba. Takhle. Bedrock asi se nemůžu vzít. Ale tak to je jedno, tady bude střih. Takže lidi už má plochu, jak to bude třeba velké. Bude toho trošku vyšší, ale tak to je jedno. Lidi už to tady skoro mám hotové, už za chvilku to budu mít. Čau, za chvilku já se podívám monset, takže musím rychle dodělat a půjde to takže čau. Asi toto video bude na jindy, takže asi pokračování bude příště.